Díky funkci handsfree můžete zadní výklopné dveře otevřít nebo zavřít i tehdy, když máte plné ruce. Tato funkce je k dispozici pouze v případě, že vozidlo stojí s vypnutým motorem, nikoli v případě, že motor stojí díky funkci stop a start. Pokud u sebe máte kartu Renault, proveďte nohou nepřerušovaný pohyb zezadu dopředu v detekční oblasti. Pokud má vozidlo tažné zařízení, proveďte tento pohyb v oblasti nalevo od tažného zařízení. Stejným způsobem lze dveře zavřít. Po zjištění příkazu k zavření dveří se dveře zavřou přibližně na 3 sekundy a ozve se slyšitelný akustický signál. V případě nouze lze zadní výklopné dveře manuálně odemknout pomocí páčky přístupné po sejmutí krytu uprostřed spodní části dveří.